Ahoj Sandro, já jsem strašně ráda, že jsi tady a že jsi zase první v tom, že já jsem dostala šanci před necelým rokem dělat Fresh Seniora a ty jsi byla první v mým pořadu v lednu. A ty jsi hodně Fresh Senior, já se nedivím, že to děláš ty tenhle ten pořad. Ale tak tobě sedí, Evičko, já tě zdravím a jsem taky ráda, že se vidíme. No, já tě teda sleduju nesmírně pilně na Facebooku, protože tam dodáváš teda lidem obrovský optimismus a ono nakonec, i když jsme se viděli teda v tom lednu, kdy teda nějaká korona, si myslím, že vůbec jako no. To jsme nikdo netušili, že jo? A byl tam tvůj bezvadný táta, který ho znám teda už více než 50 let. No to víš, tatínkovi bylo v srpnu 76. No tak mě, 63. No. Ty jsi mladice. No. Já vím, on to tak bere. A tenkrát si nalila spoustě lidí obrovský optimismus, a to opravdu ještě vůbec o koroně, a o tom, ale prostě tím, jak jsi říkala, a to mě říkala i kolegyně potom, že šla prostě celá rozjařená z toho povídání. Když ty jsi říkala, jak tím cestováním a tím, jak si všecko prostě si zažívala, tamhle si byla ve Vietnamu, a najednou si viděla, že spousta lidí žije daleko hůř než my. A říkala si, máme střechu nad hlavou, to si do teďka pamatuju, máme střechu nad hlavou, máme. Máme co jíst, máme co pít, tak sakra, co je? No. A to teda, to bylo takový jako obrovský nabití, jak pro ty stařenky, které tam byly, ale oni to nebyly všecko stařenky teda, ale i teda pro ty mladší, kteří tě pozorovali ze zákulisí a děsně ti fandili. My jsme strašně rozmazlení. Člověk si hrozně rychle zvyká na komfort a na lepší jako životní standard, ale pravda je, teď to není ani 100 let, co máme všichni domů zavedenou vodu. Pro mě nám to přijde, že to je normální a to je přece zázrak, že doma takhle otočím kohoutkem, teče mi teplá voda. Jo, studená, že si můžu vybrat, že je pitná voda, že je, jo. Že zmáčknu takhle čudlíček, rozsvítí se mi světlo. My jsme fakt strašně nevděční, my máme jako úžasný život. A pořád teď máme tady svobodu, máš přísun informací, můžeš, jo, nikdo ti nezakazuje číst nějaký knížky, takže můžeš hledat odpovědi na otázku, jako, jaký je smysl života, co mě udělá šťastným. Jo? My máme opravdu, já fakt říkám, že toto je život za odměnu. Žít prostě v dnešní době ve střední Evropě, považuju za opravdu život za odměnu. Samozřejmě potom přišla korona, jo, a teď možná někteří už si říkají, no jo, ale teď je ta korona a já nemůžu tohle a já nemůžu tamto. Ty jsi to pojala tak jako po godovsku, jako v podstatě tak holka do nepohody. Ty jsi začala vysílat, nejenom teda takový jako videa, aby se lidi nebáli, motivační videa. Začala si číst svoji knížku, kterou jste napsali s tátou, Hoď se do pogody, tak si začala číst s ní povídky. Jo, to bylo prostě obrovsky optimistický a navíc od všech ostatních, kteří seděli doma a měli pocit, že teď skončil život a život si oslazovali pouze sladkým a nějakýma dobrůdkama, takže národ prý stloustl. Tak ne, ty jsi zhubla. No to mi teda pověz, Sandro. Nebylo to zadarmo, odříkání a... Ne, fakt, Evi, já jsem prostě, víš co, já používám zdravý selský rozum. Já jsem prostě holka z Moravy, z Hané, z Olomouce a... Víš, o čem mluvím. A já asi jsem tak, nebo stoprocentně jsem tak byla vychovaná, já používám zdravý selský rozum a prostě... K jakékoliv situaci přistupuju takhle. Když budu v depresi, nešťastná, rozložená z toho na mikročástky a budu třeba i plakat, pomůže to k vyřešení toho problému? Pomůže to, aby se to posunulo někam dál? Ne, nepomůže. Proč bych to dělala? Proč bych tím plýtvala svoji drahocenou životní energii, když to k ničemu není? A ještě se člověk zauzluje a běhá jak křeček v kolečku. Všimni si, že lidi, co rádi nadávají a jsou nespokojení, to je životní sport, to je normálně hobby těch lidí. Oni si neumějí pomoct a už jsou jak ten křeček v kolečku. Ano, melou furt to stejný. Furt do kolečka.
toto je špatně, tamto je špatně, tohle by udělali blbě a já bych to udělal líp a to. Vyvarujte se takových lidí. Vyvarujte se takových lidí, protože s nima budeš mít akorát špatnou náladu. V lepším případě ti jako zkazí náladu, ale nenechá, jo, ale v horším případě se taky naučíš takhle na všechno nadávat a chytneš tenhle ten model jo, přístupu. To je úplně špatně. Takže já jsem si přesně řekla, když už jsem začala být třeba, teď přišla ta druhá vlna, i na mě už je to psychický nápor. Mně docházejí peníze, které jsem si našetřila, ze kterých žiju, jo. To je mi jasný. Já jsem byla půl roku bez práce, pak jsem měsíc v září mohla pracovat a už jsem zase bez práce a zřejmě bez té práce jako mojí profesní budu dlouho. A tak jsem si říkala, no dobře, takže máš zatím ještě peníze na kontě, aby ses najedla? No máš. Máš zatím na nájem, abys měla střechu nad hlavou? No máš. Máš co jíst? Máš střechu nad hlavou? Můžeš si sedět doma. Voda teče z kohoutku. Voda ti teče z kohoutku. Můžeš si jít zaplavat a otužovat se, řeku ti nikdo nezavřel, že? To můžeš. Takže vlastně ve skutečnosti se mi pořád ještě nic tak strašného neděje. Takže... No, ty jsi teď zmínila to otužování. Ty jsi nejenom teda zhubla, 8 kilo si tenkrát říkala, ano, je to tak? Ano, 8, ale je pravda, že jsem se teďka dostala na váhu, ale já to mívám, jak začne podzim. To tělo se mi vždycky trošku začne obalovat tukem, zřejmě, já to dělám asi... To je přirozený, že ano, jo, jako medvěd. Zima. Medvěd i veverka se ukládají k zimnímu spánku a musí nabrat zásoby. No. Tak já jsem evidentně zase začala to, takže je pravda, že teď mám třeba nějaký zpátky 4 kila navrch, ale to není podstatný. Podstatný je, že já se cítím zdravá, tělo mi funguje hezky, protože se mu věnuju, dávám mu prostě zdravé jídlo, začal jsem se otužovat, což je neuvěřitelně zdravý pro organismus, ale já jsem netušila, že to je tak dobrý na náladu, aby tě to nakoplo, aby ti to udělalo dobře. Já prostě, dneska jsem byla plavat znova ve Vltavě, asi no. Před 2 hodinkama. Byla jsem tam 25 minut dneska. Strašný, kolik měla stupňů? 11 stupňů. Foji. Uplavala jsem půl kilometru, 250 metrů proti proudu, to jde pomalu, že? No. Po proudu to už se vezeš, to je nádhera. Ty půl kilometru ve studené vodě, vylítla jsem ven, 10 minut, absolutní euforie. Celé tělo ti tak hezky brní, jo. Ty to cítíš, jak ta krev takhle, jak ty cévy začnou, to srdce začne fachat v té studené vodě, ta krev se ti prožene tím tělem, to tě tak probudí, to tě tak nabije, to ti, ty, proto to člověk ve skutečnosti dělá, jo, jako to, že máš potom, že to je dobrý na dlouhověkost třeba, jo, a že to je opravdu zdravý pro organismus, to je bezvadná věc. Ale já musím za sebe říct, že já se už teď vždycky těším na ten stav té absolutní euforie, jak se ti vyplaví ty endorfíny do těla, když vylezeš z té studené vody, když to jako zvládne. No je to úžasné. Hele, ale ty jsi mladá holka, jo? Tak Bacha. Ty jsi začala jako prostě... Víš, proč já jsem začala, kdy mě to poprvé napadlo? No. Asi už před rokem, v zimě, jsem šla podél Vltavy a šla jsem na procházku, nabalená, v kulichu, v šále, v kabátu a vidím, jak ve Vltavě plaval nějaký pán, minimálně 80 mu muselo být, ale tipla bych si klidně, že i víc, že možná 90. Opravdu už byl jak ta švestečka, takovej nádherně stvrklej, takovej, jak já to mám ráda, jak když máš strom a je na něm ta kůra popsaná, jo. Mně se to líbí, jako hezký vrásky a tohle. Tak to byl nějaký už opravdu starší senior, plaval ve Vltavě a jeho paní, ta vypadala, že je očuc mladší, tak ta klusala takhle podél po břehu, držela to jeho oblečení, ručník, a takhle klusala podél po břehu a on plaval v té Vltavě. A to byl opravdu třeba únor, jo, byla velká zima. A já jsem na to koukala a říkala jsem si, jo, vsadím se, že ten pán se dožil takhle vysokého věku jenom díky tomu, že se otužuje. A napadlo mě, že otužování jako musí být úžasná věc. A pak já se ráda dívám, my jsme měli fantastického mystika, pana Eduarda Tomáše. Znám. Doporučuji ti, podívej se na internet, na YouTube, na videa. Když se budeš cítit právě špatně, budeš mít blbou náladu a budeš chtít se pozvednout psychicky,
Doporučuji manželé Tomášovi, to byli nejslavnější mystici vůbec, jaké jsme my měli. Oni přednášeli třeba v Lucerně xkrát pro plnou Lucernu lidí. Napsali fantastické knížky o panu Eduardu Tomášovi, Míla a Eduard Tomášovi se jmenou. Mm-hmm. O panu Tomášovi natočili dokonce v 90. letech Gen Česká televize, aha, dokument. Když se podíváš na internet, na jeho videa, tak ohromně pozitivní člověk. A ten měli u toho svého domečku s manželkou měli malý bazének. A ten se koupal celoročně a říkal, no když to zamrzne, vemu sekiru, vysekám do ledu díru, vykoupu se, ale každý den si do té studené vody opravdu vlezu a to taky se dožil velice vysokého věku. Je to na dlouhověkost, na opravdu omlazení organismu, a na dobrou náladu, doporučuji, geniální. A nemusíš chodit do řeky, stačí, však už se taky sprchuješ, jen se přiznej, studenou sprchou. No to jo, to no vidíš. Ano, motivovala jsi mě. No. Motivovala jsi mě, začala jsem první jako umeju se teplou vodou, jsem sráb, že jo? Nejsi sráb, já jsem začala taky takhle, Evi. Jo? Ano. A pak si dám studenou a napřed jako dolů na nohy a postupuju. A teď už jsem si začala počítat, takže už vydržím 10 vteřin dole na nohy, 10 vteřin na celý nohy, 10 vteřin na ňádra. To jsi super! A když si meju hlavu a mám ji mokrou, protože to zase se přiznám, tak si dám ještě tu sprchu takhle ledovou a počítám do 30. Geniální. Vylezu a máš pravdu, že to tělo v podstatě se vozívá. Ono je v podstatě studený a horký zároveň. Že to je tak zvláštní pocit. Ano. Takový když to bylo jenom taková ta rychlá, jenom když jsem jako to takhle dala, tak to nebylo ono. Ale když si to dám opravdu tu minutu, abych to teda dodržela, tak ono opravdu to tělo jako vibruje v podstatě. Ano. A je, rozhoduje se, je mi zima, je mi teplo, jo, je to takový. Takže a ty tím to tělo opravdu trénuješ, to je prostě tím, jak ono se stáhne a pak zase roztáhne, jo. To je strašně zdravý pro organismy, pro cévy, opravdu pro celé tělo. Je to já nevím, ta Vltava, víš, je trošku pro mě takhle. Takový. Musím říct, že já teďka mám největší problém s kačerama. Počkej, oni jsou normálně tak oprskví, že já plavu v té Vltavě a hele, je samozřejmě jasný, že když půjdeš v horách do nějaké Bystřiny, tak to je nádherně průzračná, jo, to je kouzelná studánka tam potom, že to je nádherný. Samozřejmě, že ta Vltava je špinavá, jako jo, ale špinavá. Je to hlína. No, je to řeka. Je to řeka, je to hlína. Já to vidím na plavkách, když ty plavky potom doma peru, tak je mám prostě zahnědlý od hlíny. Není tam žádná kyselina, že by to něco vyžíralo, nebo tak ne, vůbec ne. Jo, tak ta Vltava, dokonce dá se to najít i na internetu, že se můžeš podívat, kolik ten den ta Vltava má teplotu a v jaké je kondici takzvaně, jak moc je čistá nebo špinavá a jaký má prout. Jo, to se všecko dá dohledat. No, takže teda vážení, jděte do toho. Ne, no, je to úžasný a já opravdu největší problém je ty kačeři, tam najednou plave hejno, labutě ty jsou bezvadný, ty jsou takový, ty se drží na odstup, ale já už posledně plavala a ten jeden kačer, já ho měla takhle před obličejem, on mě pozoroval, jak plavo, teď tam na mě. Asi ses mu líbila, hele, sváděl. Víš co? A tobě trčí z vody jenom hlava a říkáš si, no jestli frér zautočí a chytne mě třeba za frňák, no co já můžu dělat? Nic, teď já jsem tady ve vodě, já jsem vůbec ráda, že jsem ráda. Já se koncentruji, abych zpracovala tu nízkou teplotu okolo sebe. Takže pozor, pokud budete chodit do řeky, přátelé, tak dávejte si pozor, že nejnebezpečnější na kachny. Jsou oprsklí kačeři. Kachny, ano. Kachny, jak říká klasik. Ale opravdu doporučuji otužování a nemusíte chodit nikam jako ven, to můžete třeba až za rok, prostě se doma otužujte, rok klidně jenom pod studenou sprchou. Já jsem začínala na 3 vteřinách ve sprše, v květnu. Na začátku května 3 vteřiny jsem se sprchovala pod sprchou, řvala jsem tak, že si sousedi museli myslet, že mě někdo vraždí, Evičko. A teď si říkala, že jíš zdravě, ano. A že ještě nějaký vitamínky, hele, a takovýhle věci ještě se dopuješ, nebo jaký máš režim, nebo co si myslíš, že je dobrý? Jako celkově můj přístup, a to už je jedno, jestli je nějaká pandemie nebo není, mě vadí, jak jsme byli vychováni v tom, že když mi něco je, tak jdu za doktorem a ten bílej plášť
to je autorita a ten ví. A on řekne, co ti je. A on řekne, co mi je. Hmm. Ve skutečnosti, když člověk není líný a stará se o sebe, sama nejlíp víš třeba za život, že máš třeba problémy s trávením, že si musíš dávat pozor, aby si nejedla určité jídlo, protože máš potom blbé reakce, jo. Nebo, že jsi třeba chabrus na plíce. Já jsem bývala tento typ, já jsem vždycky už od dětství, jak přišel přechod do zimy, vždycky jsem chytla rýmu, vždycky mi to slezlo na plíce a kašlala jsem. Prostě člověk se zná, když naslouchá. Musí poslouchat tělo. Tak, musí svému tělu naslouchat. Když se budeme bavit o lidech, kteří jsou trošku zodpovědní, naslouchají svému tělu, tak vždycky ty to svoje tělo znáš líp než doktor. Protože s ním žiješ. Protože vnímáš, co ti dělá dobře a co ne. Jo. To znamená, že já v momentě, kdy třeba přišla tato pandemie, tak jsem si řekla, já přece nebudu čekat na to, až se mi něco stane, abych běžela za doktorem, který chudák malá, tam bude mít teď 3x víc klientů v té čekárně než normálně. Já musím začít prevencí. To znamená, změním jídelníček, větší přísun zeleniny, jo, tak jak jsem třeba zvykla dělat si čaje, tak teď už neexistuje, abych si udělala čaj a nevymačkala tam citron. Často dávám bylinky a zázvorový čaj, jo. Takže změnila jsem v tomhletom přísun vitamínu a říkám, říkají, že korona, nikdo pořádně neví, co to je a není, co si budeme vykládat, nikdo to pořádně neví. Tak je to nějaký virus, tak co já udělám? Tak si zjistím nějaké preparáty, které dokáží dobře bojovat s viry a dokážou vám zvýšit imunitní systém. Takže pro mě to třeba byla firma Inca Botanica, když by si někdo chtěl podívat, píše se to Inca Botanica, co? A to je prosím vás česká firma, která ale je v kontaktu s domorodými kmeny v Jižní Americe, v pralese a jak známo, bylinky dokážou vyléčit všechno. A byliny z pralesa jsou samozřejmě o dost silnější než byliny, co my máme třeba tady. No a tenhle ten virus pochází od někud z Asie, to není tady naše místní chřipečka, to je od někud z cizího prostředí, takže je mi jasný, že ty naše bylinky by na to asi dostatečně nezabíraly. No tak jsem si řekla, OK, to se ví, že v pralese rostou i květiny, nebo jo, z kterých se dělají různý preparáty, které se třeba používají i při rakovinách, že pomáhají léčit rakoviny, druhy rakoviny a tak. Tak jsem si v té společnosti Inca Botanica, v katalogu jsem si našla protivirové věci a používám preparáty třeba, jedna se jmenuje dračí krev. Což je docela známý, to jsem já nevěděla. Dračí krev je pryskyřice ze stromu z pralesa. Nějakého speciálního stromu. Speciální strom z pralesa. Mm-hmm. A ta pryskyřice se používá právě nejvíc na hubení virů, na hubení plísní, jo, posiluje imunitu, je právě výborný, že když léčíš nějakou chřipku nebo něco, co ti napadlo plíce, tak to na tohle pomáhá. Pak jsem si tam našla další takovýhle preparát, což je taky ze stromu, sušený, nadrcený prostě vnitřek toho stromu, nebo z míza toho stromu. Jmenuje se to Jergon Sasha, píše se to Jergon Sacha. A taky velice silný bojovník z viry. Hele, beru to měsíc a půl. Ano. Za prvý mi teda vyhovuje, že to nestojí bambilion. Ta dračí krev stojí třeba, myslím, 250 korun. A je to dobrý? Je to odporný, ale víš, co se říká, že dobrý věci... Věci nejsou zdraví. Takhle, no ano, přesně, že zdravé věci nejsou chutné, takhle. Takže je to hnusný, je to trpký, já si dávám 3x denně 10 kapek do vody, kopnu to tam prostě, beru to měsíc a půl. Nestálo to moc peněz, to mi taky vyhovuje. Třeba z té dračí krve já mám vybranou čtvrtinu té lahvičky. A co stála? A 250 korun, ani ne. No tak když to spočítám, vydrží mi to na 4 měsíce. No tak to je taky super, že to nestojí. Kdo dneska má to, rozumíš, všichni jsme bez práce, nebo spousta lidí bez práce, přemýšlejí nad každou korunou. Já nemám na to, abych si od nějaký farmaceutický společnosti koupila nějakou volovinu, která mě vyjde na 1500 korun. No pardon, já na to nemám. Tak jsem si pořídila dračí krev. Vím, že je to přírodní záležitost, stoprocentně přírodní. Že to, a zase, jo. Kdyby ti nedělala dobře, tak skončíš, jo? Tak a nestojí mě to tolik peněz. A musím říct, že se mi potvrdilo, já v září, jak jsem hrála divadlo, hodně, a minimálně 10 kolegů mi vždycky druhý den volalo. Prosím tě, včera jsme spolu hráli, objímali jsme se tam v té hře, líbáme se tam.
moc se ti omlouvám, prostě přišly mi výsledky testů, jsem pozitivní, jako, tak jdi na testy, jestli nemáš koronu, nebo jo, to opravdu, a asi 10krát se mi to stalo. Vždycky nic, já jsem zdravá. Tak já si opravdu myslím, že ty preparáty plus to otužování, že to prostě zabralo, musím to zaťukat, protože já opravdu jsem zdravá a kolem mě padali lidi jak mouchy. Nic, v pohodě. No víš, já jsem měla babičku bylinkářku, ano. Ta byla známá, ta byla z jižních Čech na Hluboký a byla známá, kde komu dávala různé bylinky, takže já jsem taková věřící na bylinky, takže právě tady jsem ti teda donesla, to jsem vyráběla z vlastních levandulí, ty hele. Ty jsi úžasná. Levandulový sirup. Já miluju levanduly. Levandulový sirup. Děkuju moc, Evičko. Potom jsem pěstovala lichořežišnici, dělala z ní tu. To já ani nevyslovím. A na co je třeba lichořežišnice dobrá? To je na močové cesty, je to v podstatě přírodní antibiotikum, jedno prý z nejsilnějších. Začali to objevovat až v poslední době, že to má obrovský účinky právě na ty močové cesty. Aha. A mě to teda docela zachránilo, já jsem měla velký problémy s močovým měchýřem, měla jsem několikrát záněty, cpali mě antibiotikama, prostě vůbec jsme nevěděli, ano. Co. A kamarádka mi to doporučila, vzpomněla jsem si na babičku, že měla záhon, protože každý to zná řeřichu. Ne, lichořežišnice, že jo, to je teď vědecký takový, ano, ano. Řeřicha, takový ty barevný kytičky. Ano, ano, ano. A prostě naprostá paráda, já jsem byla během měsíce vyléčená od té doby, ale to jsem ji měla na balkóně a už jsem dělala tinkturu, no. Rozumíš? A tady tohleto, prosím tě, to, když teda ta příroda a ta příroda z jihu, tak to, ano. Je, prosím tě, to jsou nějaký úplně šílený papričky, někdy pálí nějaký jeho americký papričky, který pěstuje můj kamarád Tomáš Lefler ze svojí paní. A on, protože tě miluje, rozumíš, protože on teď naposledy tě poslouchal v rádiu, říkal nám, že dal takovou dobrou náladu, to bylo tobogánu, ano, hvězda, tobogánu. Tak říkala, prosím tě, dej to, protože je to strašně zdravý, určitě to bude chutnat. Tak doufám, tak, že bude. Řekni kamarádovi, že moc děkuju a že se trefil, protože já mám ráda ostrý humor a ostré jídlo, takže to je v pořádku. Tak, to bude mít velkou radost. To bude mít. No a teď ještě, ty jsi teda ještě se zabavila, ty jsi za prvé četla, za druhý teda dělala ta motivační videa a za třetí si dělala manekýnu. Ano, ano. Dělala si manekýnu, máš nádherný fotky s nádhernýma šatama. Ano, jak, ano, já jo. Jsem dělala, počkej, je toho víc, ale dělala jsem třeba moje kamarádka Zuzanka Labudová, ta má firmu Jaksi Taxi. Opět česká firma. Ano, ano, ano. A já Zuzanku znám přes 10 let a ona má velice originální módu a vyhledává si, nechá si i z ciziny dovážet velmi kvalitní látky, má profesionální krejčové, které pro ní šijou, takže velmi ráda dělám reklamu její módě, protože vím, že když si ženy na sebe ty její modely vezmou, vždy jsou středem pozornosti, v pozitivním slova smyslu. A málo kdy, nebo respektive skoro nikdy se vám nestane, abyste v tom modelu potkala ještě jinou ženu, protože většinou ty modely jsou třeba ve třech kusech pouze a tak, takže musím říct, že... Takže bys musela po Praze hodně hledat. No, protože tak je to pravda, my ženy, když už se vyčinčáme na nějaký večer, no netoužíš potom pak tam na tom večírku potkat jinou dámu, která má ty stejné šaty na sobě. A je úplně jedno, jestli tobě slušejí víc, prostě nechceš v tom modelu potkat někoho jiného. Takže Zuzanka, jak si taxi, a ona má obchod na Mánesově nábřeží 8. Ale teda, jo, ale v podstatě teď proti Mánesu. Proti Mánesu, no. Ale teď má vlastně zavřeno, protože musí mít zavřeno, tak prodává přes internet. Takže to je jaksi taxi. A upozorňuji teda, to nejsou jenom takový modely, že řekněme pro mladý holky, jako Zor, je tady Sandra. Ano, ona tam má modely i pro starší dámy, ano. A má báječný punčocháče, ještě jsem si všimla, s různýma motivama, aplikacema. Chodí k ní, dokonce i cizinky u ní nakupují a i starší dámy, ale je pravda, že jsou to dámy, které jsou odvážné, kterým nevadí být středem pozornosti na ulici. Opravdu, no, ale není to takovej ten nějaký blbej střed pozornosti. Je to prostě vždycky je tam je for nebo nápad, je to vtipný. Je to vtipný. Móda s nápadem. Je hrozně důležitý udržovat denní režim.
v momentě, kdy jsme byli v karanténě a člověk by se opravdu mohl úplně vypnout a úplně celý ten den se jako válet. Takže já si dám tu teplovodu s citronem, pustím si ten rozhlas, udělám si tu lymfamasáž, potom sednu, vyřídím maily a jo, jako prostě agendu, co jsem potřebovala, potom jdu na sociální sítě, kde jsem v kontaktu se svými fanoušky, takže obhospodařím i Facebook, Instagram, potom už je čas na oběd, pak si jdu zaplavat nebo zasportovat, snažím se držet prostě v dobré náladě, snažím se vlastně, lidi vědí, že jsem komik, mně to nevadí tenhle ten šuplík, mně je příjemný, daleko horší by bylo, kdybych byla šuplík traget. Ženských komiček jo. Je šlakovitě málo, tak. Sandro, to je dobrý takže, šuplík. Takže já ten svůj šuplíček miluju, já vůbec netoužím potom hrát vážné věci. Já se na to ráda jdu podívat, když to někdo umí a baví ho to a umí to, já se ráda jdu podívat, když je taková inscenace dobře udělaná. Ale mě to nebaví hrát, myslím si, že bych to zřejmě dělala i blbě. Já jsem čistokrevný komik, já ráda bavím lidi a mě hrozně, jako největší radost mám, a už se mi to stává docela často, že mi lidé říkají, vy jste v civilu úplně stejná jako v té televizi. To je tak příjemný zjistit, že jste opravdu takhle veselý, pozitivní člověk a já jsem... Ty znáš moje rodiče, no co no. Pak si myslíš, že mi zbylo něco jiného, než být veselá a pozitivní? No počkej, to by vypadalo, že jsou mu Rousové, a to teda rozhodně ne. Ne, právě, že to je moje rodina, je takový bizár a takový smíšci a tak veselí lidi. Neumím si ani představit, že bys takové veselé líhně mohl vylíst nějaký kakabus, jako jo. Hele, a ještě k tvýmu psaní, že vlastně je to tvůj jediný příjem ano, z prodaných knížek. A teď chystáte další dokonce s tátou a píšeš nějak, máš nějaký taky i v tom dni, který máš teda takhle nabitej kde čím, co si tady vyprávěla, i den, teď, nebo hodinu, nebo dvě hodiny, nebo tak, a teď si řekneš, a teď si sednu a píšu. Ano, ale zjistila jsem, že nemůžu to dělat přes den, protože jak žiju v Praze a bydlím v Holešovicích, a jezdí tam tramvaj, jezdí tam auta a já zjišťuju, že mě to ruší. Potřebuješ ticho. Potřebuju ticho. Tomu rozumím. Tak jsem se to snažila ošulit tím, že si pustím vážnou hudbu do uší a pouštím si buď Bacha, Mozarta nebo Vivaldiho. Mm-hmm. To je taková trojkombinace úplně geniální, jako zlatá, ano. Protože ono to opravdu nějak stimuluje, takže když chci psát přes den, tak si dám sluchátka a potichoučku si pustím muziku. Ale je pravda, že líp se mi píše v noci, když už to město jako usne, začne být klidnější, tak mě se dobře píše. A snažím se každý den 2 nebo 3 hodiny strávit psaním. Někdy, když je dobrý den, tak dokážu za ty 3 hodiny napsat celou jednu povídku. Jseš dobrá. Jo, ale... Musím říct, že ve většině případů mi to trvá 2 dny, třeba než napíšu tu povídku, která má nějakých 5-6 stran, ale vidím, že už se mi píše daleko jednodušeji, než když jsem psala první knihu. Takzvaně se vypisuješ. Ano. Musím ti, Evi, říct, že je strašně hezky pozorovat. Je to jak u každé jiné profese, dřív jsem to měla u herectví, je hrozně hezké pozorovat, když už píšeš druhou knihu, už jsem zběhlejší, už mi to jde líp, už trošku některé ty principy jsem líp pochopila a to. Navíc už mám díky první knize, mám odezvy od čtenářů, že vidím, co fungovalo, co ne, co by se dalo ještě spravit a tak. Je to strašně hezký objevovat nový řemeslo a když cítíš, že pro to řemeslo máš jako dar, jo, že ti to, a to zas naštěstí mě opravdu přesvědčili jednak teda lidi z nakladatelství Grada, kteří jsou zkušení a vědí, ale jednak teda musím i říct, že vlastně samotná prodej té knížky, když to hoď se do pogody, to se během půl roku stalo bestsellerem. No, já vím, ano. A opravdu mě dělá ohromnou radost, že mi lidi píšou, Jak se smějou u té knížky nahlas, že si nemůžou pomoct, že mi napíšou, že dlouho neměli v ruce knihu, u které by se tolik jako smáli, tolik se uvolnili, tak si dobrou náladu udělali. A úplně nejvíc mě dojela jedna paní, ta mi psala, že má sestru, která má diagnózu maniodepresi, žije na druhé straně republiky a oni si volají každý den a říkala,
musím vám napsat, to je dar, ta vaše kniha. Já ji čtu, ty povídky mojí sestře, jí to čtu do telefonu. A ona, která má tu manie depresie a je vždycky smutná, to, ona se směje, že se zajíká, já se směju, obě brečíme do telefonu a říká, a máme spolu tak krásný pozitivní chvíle, a to díky vaší knižce. Evi, to je... No, to je odměna jak hrom, že fakt, jo? To není nic lepšího. To ti žádný pitomej honorář, nebo i kdybych dostala za to nějakou cenu, to mě by to nikdy nemohlo nahradit. No tak ono v Česku hlavně se nikdo živit psaním moc nemůže, jo? To je prostě tak možná Bůh vývek, jo? Ale no, jako, že no. By to bylo na uživení, že by to no, bylo no, prostě to, není, to jako to, je to příjemný příspěvek, i když je to bestseller. Taky mi nějaká psaní na Facebooku psala, že já jsem děkovala lidem, že opravdu je to teďka můj jediný příjem, procenta z té knížky, ty procenta jsou dost mizivá prostě, ale ono se to naskládá. To tak je, no, jistě, korunka. Tak jsem tam psala, že jim moc děkuju, a to a zase nějaká paní, takový ten český přístup napsala. No to se vám to děkuje, když z toho máte ty desetitisíce a tak. Tak jsem paní jenom napsala, že je vidět, že vůbec nemá představu, jak mizivé peníze to jsou, ale nejvíc mě potěšilo, jak jí lidi začali bombardovat na tom Facebooku, začali hned psát. A co jste dokázala vy? Víte, co to je za práci napsat knihu, která baví lidi, která jim opravdu je rozesměje, která jim přinese dobrou náladu? Asi 20 lidí tam během 4 hodiny tak vyfackovalo, že paní zmizela z toho Facebooku a už nenapsala nic. Mě to tak potěšilo taky, že jsem viděla, že... Tak vzhledem tomu, že z té branže jsem, tak vím prostě, jak to je, že jo. Tak. Ale můžu ti říct jednu věc, že ty vaše historky s tátou, co píšete, ty povídky, tak je to vlastně taková historie rodiny. Mě to nesmírně bavilo, protože jsem hlavně v těch tátových, protože jsem s ním prožila kus života, že jo. Tak hráli jsme spolu divadlo, tak to bylo prostě pro mě ještě takový, jako taková třešínka k tomu, k těm prožitkům to byla třešínka. Že ty jsi ho mohla představit při těch situacích. Já jsem si ho mohla představit, takže proto to byla pro mě radost, ale můžu ti říct jednu věc, že já jsem, tohle to je prostě, lidi mají rádi humor, teda zaplať pánu, no, že mají rádi humor, ale já jsem takhle nahodila takovou terapii, už, ale je to delší dobu, nebyl ještě koronavirus mojí tetičce, která skončila, bylo jí tenkrát 82, skončila jako lékařka ordinaci, a teď my jsme s mojí sestřenicí hledali pro tetičku nějakou zábavu, co bude dělat. A ona mi vždycky vyprávěla, když jsme se sešli, nějaký historky takhle z rodiny, a já jsem říkala, ty hele, začni to psát. Teď já se o tebe dozvídám, protože rodiče už nemám leta, dlouhý leta, já vlastně o té rodině nic nevím. My takové historky v rodině máme, a tohleto, a vidíte, to byste, a říkám, sepište to, dokud vám pracuje hlava, ano, dokud ano, si ano. Pamatujete, vy nemáte představu, jak vám jednou vaši děti a vnoučata budou vděční, protože to je přesně, my máme doma velkou truhlu fotek, 100 let starý fotky, to, a táta říká, já blbec jsem se nezeptal maminky, a maminka už není, aby mi řekla, přesně. Kdo je na téhle fotce. To byla moje kamarádka, a my jsme se znali odtamtud, a chodívali jsme spolu hrát tenis a toto, a teď ona, a říkal, já jsem hloupej, že jsem se té mámy nezeptal, takže já jsem šťastná, že právě s tátou... jsem chtěla říct, Ríša je šťastný muž, že má dceru, která se ho ptá, protože většina... No. Si pamatuju, mě bylo přes 20, že jo, když rodiče umřeli, ale v podstatě jsem se neptala, já jsem neměla důvod. Tatínek se neumí zlobit a při naší výchově to bylo šílený, protože maminka zastávala tu funkci toho rodinného drába, takže jednou jsme byli svědkem, zase jsem něco provedla, já jsem byla taky to hyperaktivní dítě a měla jsem špatný známky už ve škole na základce, no prostě nebylo to se mnou jednoduchý. A zase jsem něco provedla a máma už byla opravdu vyčerpaná, z toho furt nějakou kára tato, a tak šla za tátou a říká, no prosím tě, Richarde, tak řekni jí něco. A táta se na mě podíval a říká, kozo blbá. Pak se podíval na mámu a říká, stačí, Evi? No, myslela, že vyletí z kůže. Ano, no, a to je přesně ono. Ano. Budou Vánoce? Já bych řekla, že tady povídáme o povídkách, povídáme o zdravé výživě, což je výborný.
Tak přečíst povídku, která už je právě napsaná do pokračování Hoď se do pogody. Kniha by měla být na jaře, bude se jmenovat Buď v pogodě. Bude to teda pokračování, druhý díl. A mám tam už hotovou právě vánoční povídku, tak jsem si říkala, že by se hodila přečíst, když se nám blíží ty Vánoce. A tak jako v první knize, i ve druhé knižce budou všechno historky, které se opravdu udály. Není tam nic vymyšleného. Takže toto je povídka o, další povídka o mém tatínkovi. Pokus o nechtěnou vánoční charitu. Velice ráda bych potkala toho hňupa, který vymyslel, že Vánoce jsou svátky klidu a míru. Nevím, jak to probíhá u vás doma, ale u nás to je vždycky velmi dramatické vyvrcholení celého roku. Už samotný fakt, že všechno musí být perfektní, je dokonalým předpokladem k totálnímu nervu, že se to stejně všechno nestihne. Znáte to. Napéct 150 druhů cukroví, nakoupit množství jídla, jak kdyby se chystala válka a ne svátky, uklidit celý byt tak dokonale, jako kdybyste se ho chystali nabízet k prodeji a do toho ještě pořídit dárky v naprosto nechutném množství. No, komu by z toho nehráblo a neexplodoval by? U nás, tak jako ve většině domácností, plní tuto funkci vánoční nášlapné mini mamka. A je v tom za ta léta už opravdový mistr. Většinou si nervový výbuch nechá na 24. prosince dopoledne. Na její obhajobu musím říct, že jí k tomuto výlevu dá náš tata často důvod. Nepamatuji si už přesně, které Vánoce to byly, ale událo se to někdy během mého dětství. Doma probíhal klasický vojenský drill, kdy pohybovat se po bytě bez doprovodu nějakého náčiní na uklízení byla v podstatě sebevražda. Přilepili jsme si se sestrou prachovku k ruce a stáli u televize a dívali se na pohádky. Vždycky, když se ozvaly rázné kroky a bylo jasné, že se do obýváku blíží mamka, odskočili jsme od televize a vrhli se k nejbližšímu kusu nábytku a začali zběsile utírat prach. Tuto techniku jsme s Péťou praktikovali leta a vcelku nám to vycházelo. Tata byl zase každý rok jmenován hlavním rozvěšovačem vánočních propagačních materiálů. Neustále lezl někde po štaflích a všude nalepoval různé hvězdičky a andělíčky a v každé místnosti převazoval na lustr jmelí. Jeho další funkce byla nákupčí. Dostal vždy seznam potravin, které má nakoupit, mamky peněženku a vracel se domů po několika hodinách s autem narvaným jídlem, z kterého by slušně vyžil sirotčinec i půl roku. Ty osudné Vánoce si tata opět vzal seznam a když mu mamka podávala svou peněženku, upozornila ho, že jsou v ní peníze na celé Vánoce. Tata tomuto sdělení moc nevěnoval pozornost, oblékl se, obul a zapadly za ním dveře. Po krátké chvilce se opět otevřeli a bylo vidět ruku, která se snaží nahmátnout na botníku seznam s nákupem. Mamka to svým jestřábým okem zachytila a rychlostí sprintéra se přesunula do předsíně. Vzala seznam a vložila ho do ruky šmátralky s větou: ty jednou někde necháš hlavu, vole jeden. Pak zavřela dveře a šla vytáhnout vanilkové rohlíčky z trouby. Zhruba za 2 hodiny se tata vrátil a už od vchodu hlásil, že doma nechal peněženku. Na mamčině výrazu bylo vidět, že v rychlosti probíhá pamětí a snaží se vybavit si život peněženky od momentu, kdy ji vydala z ruky. Pak se s již lehce temným výrazem podívala na tatu a pomalu, ale důrazně řekla: nenechal. Toto nepochopil závažnost situace a v klidu dál pokračoval. Ale jo, nechal. Když jsem přijel v obchodě ke kase, no tak jsem ji neměl. No takže jsem ji musel nechat doma. Kde by jinak byla? A nemáš ji v autě? Zeptala se s nadějí v hlase mamka.
Tata briskně kontroloval. Nemám, tam už jsem se díval, musí být někde tady. Na mámce bylo vidět, že si je téměř jistá, že peněženka doma nezůstala. Stáhlo se jí obočí, sklopila hlavu a zabodla do taty oči, jak divoké prase do myslivce v období lovu. Pak začala řvát. Ryšo, to snad nemyslíš vážně, že jsi ztratil peněženku, kde byly peníze na celé Vánoce? To je snad zlej sen. Okamžitě si vzpomeň, kde jsi co dělal, kam si tu peněženku dal, nebo já tě zabiju. Tata stál a nasucho polkl. Vzhledem k jeho výrazu to vypadalo, že se z nás se sestrou brzo stanou siroty. Pak se odvážil tiše odpovědět. Já nevím, jsem vlezl prostě do auta, odjel do krámu, tam nakoupil podle seznamu a u kasy jsem zjistil, že ji nemám. Mamce bylo jasné, že z něho víc nedostane, a tak zahájila pátrací akci Šrajtofle. Zapojili jsme se celá rodina a prolezli kompletně byt a chodbu před bytem, ale nenašli jsme nic. Pak následovalo auto. Tak důkladnou prohlídku nezažilo snad ani v servisu. Tata dokonce zkontroloval i prostor pod autem, jestli tam ta peněženka náhodou neleží. Nic. Jakoby se po ní slehla zem. Od toho momentu to u nás vypadalo na velmi tiché Vánoce. Mámka už neřekla ani slovo. Přestala sice mluvit ústy, ale její výraz byl výmluvný až moc. Divím se, že ty blesky, co jí šlehaly z očí, tatu nezabily. Ten se pro jistotu přesunul zpět ke štaflím a přilepoval andělíčky, kde se dalo. Taky v naprosté tichosti. A my se sestrou jsme se přesunuli do pokojíčku. Večer kolem 8 se od dveří ozval zvonek. Byla to naše sestřenice Lucka, která bydlela se svojí mamkou a jejím partnerem Zdenkem o patro níž. Držela v ruce mamčinu peněženku a s nevinným výrazem se nás zeptala, jestli není naše. Celá rodina propukla v nekontrolovatelný jásot a řev. Mamka se uprostřed toho křepčení Lucky zeptala, kde jí pro boha našla. A vysvětlení bylo na nejvíc zajímavé. Zdenek se prý chystal někam jet a na předním skle svého auta měl položenou naši peněženku. Chvilku jsme všichni mlčeli a přemýšleli, jak se tam mohla ocitnout, a tata najednou zahlaholil. No jasně, já už vím, už jsem si vzpomněl. Když jsem vyšel z baráku, tak jsem tu peněženku měl v ruce a ona byla zavřená hlavní brána. Tak jsem tu peněženku položil na Zdenkovo auto a šel ji otevřít, abych vyjel s autem. No a než jsem tu bránu otevřel, tak jsem zapomněl, že jsem tam tu peněženku položil. Smál se na celé kolo tata. Byl opravdu nanejvýš spokojený, že si vzpomněl, jak se to stalo, a tvářil se jako vítěz celostátního kola AZ kvízu. Vánoce toho roku byly nakonec velmi štědré. Jídla a pití bylo dost, i nálada byla veselá. Jenom to bylo naposled, kdy tata dostal do ruky mamčinu peněženku. Mamka mu už vždy dává jen určitý obnos, který si ovšem tata vloží do své peněženky. Tak nevím, jestli to je v jeho případě zrovna praktické řešení. Stalo se, Evi, stalo. Výborně. Tak skvělý, Sandro. Já jsem ještě teda tady udělala takový, protože já normálně teda jako nejsem ani šička, ale šila jsem roušky na jaře, jsem se pustila tady ve Fresh Senioru, jsme šili roušky pro důchodce. Ale řekla jsem si, že bych ti měla dát nějaký hodně originální dárek, že se pokusím něco vyšít. Tak jako dopadlo to teda, Sandro, takhle. Prosím vás, vy to neuvidíte pořádně, ale Evička je tak úžasná, že mi ušila roušku, hoď se do pogody, je na ní vyšito. Jo? Hoď se do pogody, akorát ona je líná dělat to rukou, takže jak to Evička dělala na stroji, tak to trošku vypadá jako takový počítačový písmo. Jo? Ale já doma vemu jehlu, mám čas,
já si to hezky, protože zase Evi, já už jsem nad tím přemýšlela, že bych si měla vyrobit roušku Hoď se do pogody, že to je geniální nápad. Jako na, a podívej se, a ty jsi to takhle krásně za mě udělala. No hele, tak to vypářeš a vyšiješ si to hezčejc. Ne, to já vemu jako mustr. Já to jenom udělám tlustší. Já jsem se snažila, jako, ale... aby to byly ty různý ano, písmenka. Jako mně se to líbí moc, já to, je to jako mustr, je to geniální a já ti děkuju, že mám novou roušku, protože roušek není nikdy dost. My ženy musíme mít k každému oblečení jinou roušku, já už jich mám asi 6, že? Ano. Takže já to využiju, Evičko, moc Výborný. Ti děkuju. Moc to, děkuju. To jsem ráda, že jsem ti udělala radost. Jo tak... a ještě mě napadlo, kdyby teda jste řešili vánoční dárky a lidi teď nemají moc peníze, já sama moc peněz nemám. Jestli se chcete pobavit a chcete, aby to vaši rodinu nestálo moc, Hoď se do pogody, objednejte si u Grady, je tam 40 povídek, všechny vás pobavějí a nestojí ani 200 korun ta knížka. No tak. Jako nekup to, no, to se jmenuje Nechci slevu zadarmo. Aby jsme zakončili s klasikem. Tak, přesně. Tak. Takže přátelé, doufám, že jsme vám alespoň trochu zvedli náladu. A já pevně doufám, že se buď to se Sandrou, nebo ještě s někým dalším z mých přátel zase sejdeme. Děkuju vám, že jste se na nás podívali. Naschledanou. Přeju vám hodně zdraví, mějte se krásně a hezký Vánoce. Naschledanou. Taky hezký Vánoce a buďte zdraví.